Remakey jsou nedílnou součástí moderní kultury a přirozeně se s nimi postupem času setkáváme stále častěji, a to zejména v rámci filmového průmyslu. Nejčastějším důvodem nového pojetí staršího díla bývá natočení zahraničního snímku pro domácí publikum či reinkarnace staré a dávno zapomenuté klasiky. Hollywoodské remakey si v posledních letech budují stále horší pověst, a to především proto, že kvantita neblaze převyšuje kvalitu. Dnes bychom ale rádi dokázali, že remake ještě není sprosté slovo, a v této epizodě tak chceme obrazně posvítit na pozitivní stránku tohoto fenoménu a ukázat si 5 nejlepších remakeů, které své původní předloze neudělali ostudu, ba naopak dokázali v určitých ohledech originál překonat. Do žebříčku nebudeme záměrně zařazovat opakovaná zpracování knižních předloh a podíváme se tak čistě jen na oficiální remakey starších filmů. Stejně tak nebudeme brát v potaz rebooty, jelikož na něj jsme se podívali již v jedné z předchozích epizod. Pětka. Which one's the amazing yen? The little Chinese guy. Dannyho parťáci, v originále známý jako Ocean's Eleven, je slavný heist film z roku 2001 od režiséra Stevena Soderbergha, ve kterém můžeme sledovat protřelého Dannyho Oceana, který dá dohromady partu profesionálních zlodějů s plánem vykrást 3 velká kasína za jednu noc. Film je remakem stejnojmenného titulu z roku 1960, který je u nás distribuován pod názvem Dannyho 11. Filmy sdílí stejnou zápletku, ale jinak se od sebe výrazně liší. Originál je uvolněnější, pomalejší a dává hodně prostoru hereckému ansámblu, jelikož jména jako Frank Sinatra, Dean Martin či Angie Dickinson posloužila v 60. letech jako hlavní tahák tohoto filmu. Remake je oproti tomu svěžnější a klade mnohem větší důraz na samotný akt loupeže. As your manager's probably reporting to you now, you have a little over 160 million in your vault tonight. You may notice we're only packing up about half that. Kromě společné zápletky se i remake může pochlubit silným hereckým obsazením, a to jmény jako Matt Damon, Brad Pitt či Julia Roberts. Nová verze filmu byla velmi úspěšná a došlo tak k natočení dalších 2 pokračování a spin-offu s ryze dámským ansámblem, který se do kin dostal právě letos. 4. V roce 2016 se do kin dostal remake slavného westernu 7 statečných a vyjma hereckých výkonů nebyl přijat nikterak pozitivně. Zejména pak v řadách fanoušků byl kritizován pro zneuctění zlaté klasiky, kterou byl stejnojmenný snímek z roku 1960. Ne každý ale ví, že i tento původní snímek je remakem a 7 statečných je tak pěkným příkladem dobré i špatné stránky předělávek. Na tento žebříček tedy patří onen již klasický snímek z 60. let. Where you from? Oh yeah. Where you going? Příběh 7 statečných kovbojů, kteří se postaví na stranu farmářů, aby je ochránili před nájezdy místních banditů, je stejný i v originální předloze z roku 1954, ovšem s jedním rozdílem. V původním filmu nejde o příběh 7 pistolníků, ale roninů. 7 statečných je totiž remakem filmu 7 samurajů od legendárního japonského režiséra Akiry Kurosawy. Jehož příběh se odehrává v 19. století v Japonsku a tento snímek patří mezi poklady japonské kinematografie. I'm a friend of Harry Lux. He tells me you're broke. I'm doing this because I'm an eccentric millionaire. V dnešní době tento remake vnímáme jako klasiku. Kuriózně byl ale v době svého uvedení častován kritiky za hanobení japonské předlohy. Sám režisér Kurosawa ovšem remake v té době pochválil a ačkoliv se film na domácí půdě velké slávy nedočkal, v evropských zemích se stal velkým hitem. 3. Dílo režiséra Akiry Kurosawy nemělo vliv pouze na hollywoodskou produkci, ale samozřejmě i na tu domácí, což dokazuje i další film dnešního žebříčku. 9 let po vydání 7 samurajů představil japonský režisér Eiichi Kudo film nesoucí název Jusan Nin no Shikaku, jehož název bychom mohli přeložit jako 13 zabijáků. Tento film nebyl remakem, ale spíše odpovědí na 7 samurajů a byl původním snímkem silně inspirován. I tento film se stal v Japonsku klasikou a v roce 2010 byl natočen novodobý remake. Na
Film je situován do feudálního Japonska do 19. století a je lehce inspirován skutečnými historickými událostmi. Příběh se točí kolem lorda Naritsugi, jenž je bratrem samotného šoguna, ale také zvrácený a sadistický panovník, který terorizuje obyvatelstvo feudálních statků. Jelikož se zdá, že jeho krutosti neznají mezí a zároveň hrozí, že se dostane do čela šogunátu a celá situace se ještě zhorší, místní kasta samurajů se rozhodne jednat dříve, než bude pozdě a sestaví jednotku zabijáků s úkolem zneškodnění šlechtického tyrana. Remake byl dobře přijat jak publikem domácím, tak zahraničním. Film zůstává z velké části věrný své původní předloze a přidává pouze pár nových prvků. Nabízí ovšem moderní vizuální zpracování, které by si neměl nechat ujít žádný fanoušek žánru. Anzoka! Aliwa Koryokai no tagui ka! Ora ga sarubi nieru ka! Dvojka! A v Japonsku ještě na chvíli zůstaneme. Hachiko Monogatari je japonský film, který vypráví skutečný příběh Hidesabura Uena a jeho psa Hachika, který se v 30. letech 20. století stal japonským symbolem oddanosti a věrnosti. Příběh byl poprvé zfilmován v roce 1987 a na domácí půdě zaznamenal velký úspěch, když se stal nejúspěšnějším filmem toho roku. Širšímu zahraničnímu publiku byl tento příběh představen až v roce 2009, když došlo k uvedení britsko-amerického remakeu nesoucího název Hachiko Příběh psa. Děj filmu byl z Japonska přenesen do amerického Rhode Islandu a do hlavní role filmu byl obsazen dobře známý herec Richard Gere. Vyjma několika menších výpravných změn zůstává příběh věrný své předloze. Oproti originálu je ovšem remake mnohem barvitější a procítěnější. Sympatický Gere sedí do své role téměř dokonale a děj filmu je dobarven znamenitým soundtrackem. Před sledováním filmu doporučujeme zkontrolovat zásobu kapesníků, jelikož příběh oddaného Hachika vžene slzu do oka i nejednomu cynickému divákovi. Jednička. Any questions? No? This is who we're after. We've been after this cocksucker for a long time and tonight we are going to get him. Skrytá identita je kriminální drama z roku 2006 od slavného režiséra Martina Scorseseho. Film se odehrává v Bostonu a je zaměřen na válku policejního okrsku s místní mafií. Hlavní zápletkou filmu jsou pak dva policejní agenti, každý stojící na druhé straně konfliktu, v tajnosti pracující za zády ostatních. Jeden na straně policejního okrsku a druhý na straně gengu. Do you have anyone in with Costello presently? Maybe. Maybe not. Maybe fuck yourself. Skrytá identita je remakem hongkongského krimi-thrilleru Infernal Affairs z roku 2002, který je sám o sobě vynikající předlohou. Scorsese si zachoval původní zápletku filmu, ale přesunul jej z hongkongských triád mezi irské gengy v Bostonu a také pozměnil samotný závěr filmu. You got any suits at home, or you like coming to work dressed like you're going to invade Poland? Kromě samotného Scorseseho jména může diváka ke zhlédnutí nalákat i hvězdné obsazení nebo fakt, že byl tento remake oceněn 4 Oscary, včetně hlavní ceny za nejlepší snímek roku. You pressure me to fear for my life and I will put a fucking bullet in your head as if you were anybody else. Okay? Got something you wanna ask me? Doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Pokud se vám téma remakeů obecně zamlouvá, můžete se také podívat na jednu ze starších epizod, ve které jsme se podívali na remakey s méně známými předlohami, anebo na žebříček zabývající se rebooty slavných sérií. Děkujeme za zhlédnutí a uvidíme se zase příště u další epizody pořadu High Five.